Vážení lidi, tohle to mi přišlo do schránky. Klidně, klidně to. No, tohle mi přišlo do schránky. A vím, že ten dopis bude začínat slovy vážení občané, věnujte mi pár minut. I kdybyste mu všichni věnovali jenom jednu minutu, tak při 3 milionech dopisů, co tenhle ten pan Estébák poslal, to znamená 3 miliony minut, to je 50 tisíc hodin. To bude začínat čau lidi, ale měl bys to taky pochopit. Ne? Počkej, Biváku. To je 50 tisíc lidí. Budeš slavný. Hele, to je 50 tisíc hodin. Při úvazku 50 hodin na týden, což je nadmíru, to je 10-hodinový úvazek, je to 1000 týdnů. A 1000 týdnů, to je dobrých 20 let práce. Takže tomuhle pánovi nevěnujte ani minutu. Věnujte minutu jo, tím spálením. Věnujte mu jedinou minutu proti němu, protože tenhle ten pán svým jednáním jako těch 30 tisíc mrtvých už vám neřekne, abyste ho nevolili. Bohužel, musíme vám to říkat my, který ho nevolíme a taky jednou umřeme samozřejmě, ale jako osobní a důležité, jediné, co je na tom důležité, je tohle z toho pána poslat do prdele. A osobní dopisy si píšu, když už tak na konkrétní jméno. Přesně, osobní dopisy bývají na jméno a ne jen tak takhle neadresně. Takže ono to ještě na vrch ani nehoří, tyjo. Tak to nebude. Jo, hoří. A on to teda nebude Antrax. Víme, že to není Antrax. Ne, prostě musíte pochopit, že tenhle pán veškerou svoji politiku a podnikání zakládá na tom, že mu někdo něco věnuje, respektive prachy, který my mu platíme tím, že vysává fondy a podobně a je to pijavice jako prase, takže byl bych rád, kdybyste to všichni pochopili, že když mu všichni věnujete minutu času, tak tomu pánovi dohromady věnujete 20 let 20 člověko let práce, jako jo. A proto Zeman do teďka neumřel. Takže fuck off. Teďkon už si mu věnoval minimálně 5 minut. Já to věnuju proti němu, to je v pořádku. Dej to dolů z toho stolu. Jo, okej, dáme to dolů ze stolu. A to natočíme, dolů, neskoří. Takhle tady na zem. A zašlapej to. Čau, zašlapu to. Bude jenom popel tady z toho pána. Z toho aeropisu. No i z toho pána bude jenom popel. Nazdar, agente Bureši. Už je to, smrdí to jako prase, ale nic lepšího si nezaslouží, Babiši. Agente Bureši, vole. Čau, vypni to.